Utkání před malou chvíli začalo. První šanci velkou v tomto zápase měl Daniel Průdek, který přestřelil bránku domácího mužstva. Byl odkop do autu, který poslal Dušan Fridrich. Výstup. Vysílá Velcovi. A ten vysílá odkopával domácí stoper Tomáš Mikl. Ale špatně odkopl. A teď už Daniel Průdek a těsně minul branku Dušana Fridricha. Kopávat bude Dušan Fridrich. Tak nakonec Tomáš Mikl, stoper domácího oddílu. Tady tam již propadl. A to už je David Bochýnek. Ten to jde před bránu, první se ten míč tečoval, ale naštěstí Dušan Fridrich zabránil. Polák snažil na Lejsala, ale prošlo to tam. A bude vazovat Vlahinka. Dánský. Vlahinka. A Mikl odkopl, ale nepřesně. To už je stoper Klingel. Tady David Velc. To byla hodně nepřesná přihrávka. A míč už je v autu. A to je velká hvězda kyjovské obrany. Vlastní výstup přihrává Klingelovi. Lejsal uniká. Po léně dobře si to tam dal, ale byl tam možná trochu faulován. Jala. Milan Světík vybojoval míč. A v zápětí ho ztratil. A to už je pás na Libora Pernicu, který obehral Růžičku. Teď klíčkuje, ale nakonec byl míč obrán. Háček. Nakopává míč na centr. Tak to byl zajímavý odkop Mikla. Out. Dnes hraje bez největší hvězdy. Vajgady, který sedí na tribuně. Je zraněný. Růžička na Poláka. Ale Fiala nepřesně přihrál. A když má míčky, jo. A Růžička skvěle do autu. Vidíme kyjovské trenéry. A Velcův aut. Daniela Průdka, který přidává Klinglovi. Teď si vybral Blahinku. A David Lejsal poslal Blahinku do autu.
To byla dobrá souhra. A už je Růžička. Výstup. Klingel. Průdek. Ale nevybral si přesně. Výstup. Marek Fiala, ale přihrál pouze kyjovskému hráčovi Danielovi Průdkovi. Polák. A byl předběhnut Kůřilem. A je Lejsal. Snaží se s balem něco vymyslet. A teď vyslal pas na Poláka. A ten byl nedobrán Blahinkou. Průdek. Klingel Kyjov může přecházet do protiútoku. A tam to zabránil výborně Páník, který minule chytal. Na první šance domácího mužstva, na které byl Marek Fiala. Klingel. Bral si tam. Je to dobře udělal Ždánský, Průdek. Vyslal Horáčka. Ale tam výborně zapracoval Zdenecká obrana. A výkop zahraje Daniel Průdek. Ano, a míč proskočil, ale tento rok se Kyjovu nepovedl moc. No ještě je u balónu Kyjováci, Libor Pernica a bude to další rohový kop. A rozdělaný na krátko Pernica s Průdkem a výborně vyřešila domácí obrana. Lejsal dobře vybojoval balón a zápětí bylo něho obrán. Pernica, Mikl ho obralo míč a Maliňák odkopává. Maliňáka zatím nebylo moc vidět. Výstup. Vlastník výstup. Ťukl si tam Průdkem, teď Dánský. Je na tom velmi technicky dobře. Belc. A první dobrá střela, kterou vychytal výborně Dušan Friedrich. Z toho rohový kop. Tady zahraje Daniel Průdek. Pernica, dobře si to udělal. Vyslal dobrou stelu a Dušan Friedrich byl na místě. Vychytal tento Pernicův pokus a Daniel Průdek, to bylo hodně mimo bránu. Bude tady první střídání. A když nastoupí hráč číslo 5, Daniel Štulíř. A vystřídá Růžičku, hráče číslo 13. Mikl skopává. A tam byl faul. Takže mají Zdenečtí teď. Nakopává to tam bude Tomáš Mikl.
Pozor teď Klingel. Vystal pevnicu, pevnica to ještě stihne, není to out. Obešel Lušáka, který Tomáše Mikla. A výborně Dušan Friedrich vychytal nebezpečný únik a teď může vznezít, ale to bylo pouze na výstupa, který si přihrával s Nechudou. Ten Blahinkovi. Klingel. Průdek. Jo, zatím neprohrál jediné utkání v této sezóně. No, Horáček. Velc. Průdek. Přešel přes Poláka, ale napál pouze ženského obránce. Blahinka. Klingel. Výstup. Velc. A nepřesně nahrál a teď Štulín může jít dopředu, ale nahrál pouze Velcovi zpátky. Průdek. Vystal ulicou Horáčka. Horáček, pevno! Dušan se vyšel pro balón. Bude to odkop. Uběhlo sotva 10 minut a měli si tutovní šance. Domácí se zatím k týmému ohrožení branky nedostali. A Mikl vyšle ten centr do pokutového vápna. A Polák snažil se přelobovat Nechudu, ale Nechuda byl dobře připraven na tuto možnost. A dobře tam tlačil Kůdil, ale pouze do autu. Hladý gazel out. A bude to ten další out. Naproti levé straně hřiště. Ještě se tam vyťukali Maliňák. Na jeho si vyslal Vejsala, ale Jovská obrana odvrátila. Dánský si teď udělal snad 3 hráče, parádně to tam udělal. A Štulín tak zachránil ten balón, který šel na pevnicu. A toto letělo mimo branku. Mikl skutečně neúnavně zadává odkopy. Páník, který minule chytal. Ale Marek Fiala byl obráno míč Velcem. Horáček tam nadskočil. Zajímavý zákrok. Výstup. Klingel. A výborně to teď Žánský udělal. Přidal Průdkovi, Průdek může jít. Vysal pevnicu, ale trochu pevnicu zahnal. A to byl faul. A bude to asi penalta.
A tak Štulír fauloval pevnicu ve vápně, no a bude to penalta. Pro stojící celek. A kdo ji kopne, tak vypadá to, že na penaltu si staví Daniel Průdek. A s přehledem vysílá míč za Friedrichova záda a hosté vedou 1-0. Daniel Průdek se zapisuje do střelecké listiny. Fiala. Maliňák. Štulír. Teď opět tam zachybovala vznecká obrana. A nadáli pouze Dánskému. Dánský. Ale Dušan Friedrich byl připraven na tuto střelu. Takže Kyjov se ujal vedení 1-0. Aut na Kuřila, ale přestoupil Polák a poslal mi žaltu hlavou. Kuřil. Poslal si to po lajně. Dobíhá tam Horáček. Třetích se snažil. Dušan Friedrich teď výborně dosáhl. A ještě a pevnica, odražený míč 2-0. Takže hvězda Sigmy Olomouc se trefuje a posílá druhý míč za Friedrichova záda za utkání 0-2. Rychal teď chtěli jít na stopera, ale se nelíbí domácímu trenérovi, který byl raději viděl v útoku. Tomáš Polák teď získal míč. Kličkuje, ale předběhlo Dánský, výborně to udělal. Dánský, ale teď mu to Polák vrátil. Ale Dánský ho fauloval, takže nezná míč. Nikl. Nikl pošle míč do pokutového území Kyjova. A tak hlavička tam byla dobrá, ale ještě má míč Polák. Tak ne, Polák to nebyl, to byl Páník. Nechura vykopává míč. A Vlastíka výstupa. Lajinka. Dobře tam bojuje Tomáš Polák. Taková série osobních soubojů na protější straně hřiště. Průdek. Pevnice odehrál Nikla. Ťukl Kuřilovi. Kuřil trefil tyčku. A další penalta. A tentokrát Marek Fiala byl ten, který fauloval. A penalta to je velmi přísná, protože tam téměř žádný faul nebyl. Daniel Průdek. A pěkně Panenkovský posílá Kyjov do 4brankového vedení. A je tady střídání, když nastupuje hráč číslo 8 Jakub Kuchař.
Lukáš míří na pravou zálohu. Maliňák. Tihlařík teď špatně rozehrál. A pěkná rána Horáčka. To nezaznamenala ani naše kamera. To byla pomelenice a Fridrich výborně vychytal. Kuchař, čerstvá síla. Na hřišti a tam byl faul na Kurila. Bude to centr do vápna pokutového území. A další velká šance, ve které byl Daniel Průdek, mohl dát už svůj třetí gól v tomto zápase. 2 góly dal z penalty, třetí přidal hlavou, skutku zajímavá bilance. Mikl kopává míč, vyprošel až k Páníkovi. Ten přinečtí vybojovali možná ve čtech. Tomáš Polák, ale bohužel nakopl pouze do výstupa a už Ondřej Horáček. Ale pouze na roh. Tak nakonec ani roh nebude, bude to odkop. Odkop Mikla, který našel kuchaře a nakonec vlejsal. Ale neobešel přes kuchaře, nevysal Kuřila, ale Kuřil pouze do autu. Tomáš Mikl bude odkopávat z brány. Ale odkopl do autu pouze. A lazovat bude Kyjov. Tak nakonec Břenec, protože Kyjov v té hráč některý to tečoval. Jádek byl lejsal. Vybral si Maliňáka. A Lejsal tam teď brání, tam bojuje tam hráčem číslo 13 nebo 11 vlastně. To je Filip Zánský. A Lejsal teď vyslal Páníka. A to předběhl Klingel. Nechudá. A teď se vidí, dívejme na únik Horáčka, který zacentroval, ale tam byl Štulíř, který ten centr výborně vzal, ale Pernica ho předběhl. Opět centruje na Kuřila a naštěstí Tomáš Mikl v rozhodující fázi zasáhl. To nebyl faul. A Vlastník výstup. Hvězda kyjovské obrany. Dánský. Technický hráč. A hráč číslo 15. Bojuje tam. A další střela Horáčka. Dušan Fridrich opět pozorný na místě. A Tomáš Polák teď vybojoval míč, ale pouze na Klingela. Blahínka centruje. Tomáš Mikl odkopává. Fiala ťukl si tam s Páníkem a Páník může jít sám proti Klingelovi. Ale radši si vybral Fialu a teď už celou akci zbrzdili a ztratili balón. Pětík podle kyjovských fanoušků hrál rukou, ale podle rozhodčího tomu tak nebylo. Lejsal poslal míč snad na stechu tribuny, ale tomu tak. Dánský. Lejsal se minul a namazal
Kudilovi a ten pomocí domácího golmana dáva 4. gól. A je stav utkání 0-4. Adam Kudil je tím střelcem a Kyjov vystřídal na hřiště nastupuje Petr Knotek, z hřiště jde Jakub Blahinka. Vypadá to, že je to celkem jisté, je tam Inčica, nebo kdo to byl, absolutně nestihl. A Horáček namázal Kudilovi, který dává další břevno v tomto utkání hlavičkou. Velice pěkná akce. A Dušan Fedezi se právě zlobí na svou obranu, protože nechala trestu hodně první proniknout Horáčka, aby nacentroval na hlavu Kudila. Výkop Průdka, odvrací Lejsal. A tam už je Vlastík výstup, Vězda Kyjova. A přidal Jechudovi, který je na vápně, na středu hřiště skoro. Výstup, Daniel Průdek. Mikl odkopává. David Lejsal. To byla prudká přihrávka na Fialu, ale Pánik tam dobíhá. Pánik by možná mohl využít chyby, ale Michula je bezchybný. Bezchybně posílá míč na hlavu kuchaře, ale radši klepl na Knotka, Ždánský. A sekl míč a uviděl tam hráč číslo 15, který vystřelil, ale ta střela neměla takovou razanci, aby mohla ohrozit rychlou Svatyni. A další střídání. Když je Lejsal a vstupuje Ondřej Růžička. A Pánik. Polák. Patička. Světík. A Michura má už míč. Tak zápas dostal jednoznačný průběh. Přednes se prakticky žádnému ohrožení branky ještě ani nedostal. A hlavně když vystřídali nejlepšího útočníka, nejlepšího střelce, který asi nepřidá další gól ze sbírky. Pernica si prošel mezi 2 hráči. Našel tam Kuchaře. A ještě Filip Ždánský, Knotek. Pěkný centr na Pernicu, který minul a Kuchař ještě tam doráží. Polák, domácí kapitán. Soubojí tam s Horáčkem. Pánik dobře si táhne míč. A Martin Klingel přehledem vybojoval Kuseně. A bolí ho noha. Míč je v autu, teda Kudil tam bojoval, ale vybojoval aut. Kyjov. A Martin Klingel se tam poranil, takže půjde z placu dolů. Když to něho půjde na hřiště David Welt. A už ho vidíme na běhnu na hřiště. Klingelák kulhá. Tak už odkulhal zádací plochu. Knotek. A za aut. Mikl.
Chtěl se vyslat dopředu Pánika, ale tam byl David Welt. Tím může být Kijovka, obrana oslabená, takže ideální příležitost pro Bzence, aby skorigoval stav. Růžička je out. Ale pouze na Kucha jde. Ale Adam Kůzil a vybojoval rohový kop. Rohový kop dále Horáček. A Dušan Friedrich výborně vyboxoval. Jde dopředu. Hanský. Center. A Kůzel tam šel šlapákem, takže... Výstup potvrdil svou pověst zkušeného obránce. Notek. Adam Kůzil vklepl Puchadovi. Pucha. A tam zapracoval na poslední chvíli Tihladík. Růžička. Poločas. Tak výpočet začal. Polák. Výstup. A přihrál. A dobrý center. Vápna. Že to udělal. A i stál. Ale míč skončil v autu. A tady bude Petr Knotek. A Martin Klingel musel do zranění odstoupit a kapitánskou pásku přebral Vlastík Výstup. Výstup. A Balaka zběsila zcela. A Dušan Friedrich neměl problém, Tomáš Mikl odkopává. Chtěl se vyslat míč na... A míč jde Lejsál, který výborně vybojoval, ale Daniel Průdek mu míč zebral. A v obraně Adam Kůzil. Hrál v prvním poločase útok, hraje obranu. Ale Lejsál tam zajel do Adama Kůzila. Libor Pernica utekl Miklovi, Mikl fauloval ze zadu.
A dostává žlutou kartu. Buďte normální! Dává žlutou kartu. Kyjov bude mít standardku. Daniel Průdek bude nadávat. Tam faulovaný. Není ve vápně, takže bude na dodášku. Nebol Pernica, hráč Simi Olomouc. Ale tento nebyl nikdo z Kyjovských, kdo by zasáhl míč, ještě Bochýnek. Přidal Velcovi. A dneska obrana odvrátila. A teď Páník uniká, ale Libor Pernica sa až z útoku vrátil a podání obral Páníka o balón. Přidává Knotkovi. Vysal Davida Kúdila, Vojče a staršího Adama. Oba hráli v Hodoníne a tam se dostali do Kyjova. Aut kuchaře, který odvrací Mikl. Mikl tam opět kopl Velce, nebo jak se ten kyjovský hráč jmenoval. Do dalšího odkolu od obzedenské brány, který provede Tomáš Mikl. Odkopl míč. Díl se na Lejsala. A další faul. Zahrávat bude Kyjov, konkrétně hráč číslo 7 Daniel Průdek, který zadává na všetky kyjovské standardky. Tady kromě rohu z jedné strany to tam zadával Ondřej Horáček. Ano. Lejsal. Velmi vysoký balon, který má Knotek, po něm jde Polák, ale Knotek si poradil s ženským kapitánem Daniel Průdek. Vysál Velce. Velc Pernicu a to bylo offside. Tomáš Mikl bude odkopávat od brány, protože byl offside. Knotek a výškový souboj Polák vyhrál. Polák, ale nepřesně. Adam Kúzil odkopával. Tomáš Mikl teď ho tam obešel David Kúzil, přidal Pernicovi. Horáček, pěkná střela nad bránu Dušana Friedricha. Tak zatím po prvních 5 minutách vidíme, že se zápas vyrovnal. Se vyrovnal. Tomáš Mikl skopává míč. A tam už je kapitán kyjovský, novopečený, vlastní výstup. Polák výborně přeskočil Průdka. Teď bojuje s výstupem, ale prohrál. A to už je pas na Ondřeje Horáčka. Horáček jde z boku. A David Kúdil tam nevlezl do té obrovské šance. Ondřej Horáček mu poslal pas před prázdnou bránu, ale David Kúdil nestihl doběhnout tam. Takže skóre se nemění. Od brány bude odkopávat Tomáš Mikl. Na stavu 0-4. Kyjovští zatím zasínili
najlepšieho kanoníra ligy Lejsala, ktorý sa nedostal ešte podáne k zakončení. A teď Adam Kúdil došiel tam pomalu cez tí hráče v Zenecké, ale to len stojí nebylo. David Lejsal patičkou, ale na nikoho. Vlastík výstup. Obešiel Poláka. Kúdil. Adam Kúdil. Vybral si Velca. Velc, pekná strela, ale Dušan Fridrich byl připraven. Lapil ten Velcův pokus. A teď už vykopává. A u ní nebylo. Dušan Fridrich chytil míč a teď ho skopává Tomáš Mikl. Kopával zatím všetky odkopy v tomto zápase Zenecké. Adam Kúdil, kyjovská obrana hraje velmi dobře dnes. I nepustila v Zenecké do žádné šance. Tomáš Mikl, dalo mu trošku problém stopnout balón, ale naštěstí to stihl včas. Polák a Mikl odkopává. Tam aby na Lejsala, budu snažit dát na takové nákopy na Lejsala do běhu. že on si s týmito nákopmi poradí. Libor Pernica obešel Štulíře, teď Mikla, ale moc si to hodil, takže Dušan Fridrich má nič. Vykopl na Páníka, který minule chytal, ale si to blbě hodil, takže Petr Knotek do autu. A ještě tam dokopl Kuchař. Má velmi zajímavý účes Jakub Kuchař. A Libor Břenec. Konkrétně hráč číslo 4 Lukáš Hurtík. Máš Mikl. Sklepl to. A Kuchař teď vyboloval míč. David Kúdil přiťukl Kuchařovi. Ten Průdkovi. Ten vyslal Kuchaře, ale moc. Až moc. Dušan Fridrich si nemohl mít problém. Vykopl míč na Páníka. A ten vyboloval na nikoho. Daniel Průdek. Maliňák. A tento tam skákal tam Kuchař, ale nakonec toho nic nebylo. A právě to dá vystřídá, místo něho tam půjde Jakub Blahinka. Kuchař bez placu dole. Polák. A tam byl faul. Blahinka hned nastoupil na hřiště a hned fauloval. Polák ťukl si ho tam s Hurtíkem, dvojkou. A Blahinka výborně se skvěláci vyťukali. Poslal Davida Kúdila, Daniela Průdka, ale Růžička výborně zasáhl. David Lejsal teď opět napadl Bochinka. Blahinka. Ale přešel přes Patrika Tihlaříka, který famózně to tam udělal. Fiala, ale ztratil míč. To už je Daniel Průdek. Štulíř odvrátil. Výstup. Diriguje kyjovskou obranu. No, Tihlařík výborně odkopl
A Pánik může jít tam sám. A už tam neplním výstup. Lejsal. Polák, ale teď Lejsal. Má šanci. Pěkná střela, ale šla vedle. Už oběhlo víc než 10 minut. Do poločasu. A se střídají. Kdo půjde z placu je David Kuřil. A vstupuje Filip Dánský. Chuda bude odkopávat od své svatyně. A už odkopl. A byl asi nějaký faul nebo člověk. Takže Nikl, stoper domácího oddílu a kotrem již dopředu. Ale... A snažil se přelobovat Něchuru, ale to se mu nepodařilo. Jo. To je David Bochýnek. Pevnica. A Tihlařík odvrátil. Průdek. Který dal 2 góly z penalty. Snotek. Lajinka. A výborně. A to byl faul. Lajinka fauloval, to bylo zcela jasné. A už je dole z placu. Vystřídal Růžička. A když se nastoupil Vilém Světík. Nikl odkopl. A výstup to podcenil, ale Pánik tam nebyl tak rychle. Žádám Kuřil v pohodě. Odehrál. Den poločasu zatím branka nepadla. Je stav stále 0-4. Štulíř. Bruja. Maliňák odkopl. Světík. A teď Pevnica. Výborně unikl všem dneským obráncům, ale zase v autu. Moc si to pokopává dneska. Nikl odkopává. Pánik jde do balónu, ale výstup přehledem. Dánský. Vysál velce, ale moc. Už šance nemůže mít problém. Vysál tam. Nabral tam. Ondřejho Hráčka. Ale opravdu kolos. Zároveň nejlepší kanonýr ligy, ale dneska se zatím ještě neprosadil. Tak Maliňák to tam kopne. Ale i sa lavičkoval, Fiala tam ještě bojuje u brány, ale to už bylo pro mě chodu snadná práce. A už pokud nakopávám jít dopředu. A Vidvelc. Atakován Jurtíkem.
David Velc, dánsky. Toto hráče neznáme. A to zajímavý souboj. Ale zajistíme, jeden dolů musí, pleš! Tak. Ondřej Horáček zahraje standardku. A zvolil přímé ohrožení brankáře. A Dušan Friedrich si takovýmto vyporadit. Takže se tam nedorozuměli senečtí hráči se střídáním. Pánik si myslel, že půjde z placu, ale z placu má jít Štulíř. Polák. Ale Štulíř trefil pouze kyjovského hráče. Ještě se bude hrát minimálně více jak 15 minut. Stav 0-4 trvá, Libor Pernica teď jde sám na brankáře. A Dušan Friedrich výborně zachránil. Vychytal hráče Sigmy Olomouc padáním zákrokem. To byla velká šance, teď na 5-0, ale Isal míže v autu a Isal bude házet. A hodil to tam. A to je Polák, ale přihrávka byla nepřesná. Průdek. A opět Pernica utekl. Mikl jde po něm zezadu. A Dušan Friedrich výborně to tam s kluzem to tam vybral. Tam Tomáš Mikl nestačil ani faulovat. Dánský pěkně přešel přes Mikla. A zeptal se a Pernica teď mezi nohama dává další gól, takže stav utkání 0-5. A už aj v střídání Štulíř odstupuje a Hinčica nastupuje. A Štulíř dal 15 minut celých, to je opravdu hodně. A další střídání na kyjovské straně. David Kůdl jde na hřiště. Průlek s Horáčkem dole a vstupuje ještě Jakub Kuchař. Gladík. To je Jinčica. A nahrál pouze a pěkný centr, ale ten zabránil neskvělý Mikl. A Isal si to tam hodil po lajně, utekl. I Adama Kůzila poslal před sebou Lejsal, ale Měchura měl míč. David Kůzil nadal Měchurovi, ten vrátil Davidovi Kůzilovi. Se snažil nakopnout, ale... A Mikl se teď ukopl a nabídl šanci Pernicovi.
Ten přidal Kucharovi před prázdnou bránu. Kuchár obešel Friedricha, je to 6-0. Jakub Kuchař tím autorem 6. gólu. A Sudí už si zapisuje toho střelce branky na 0-6. Vypadá to, že se týmy rozejdou stejným výsledkem jako na podzim. A tak takové zajímavá trenerská rošáda. Lejsal půjde na stopera, Míko do zálohy. Jeden Světík, Maliňák. Přidal Světíkovi, Polák. A konečně pár přidávek Zence, Lukáš Justík. A David Kudil obral míč. Teda je ve stylu ještě. A skoro je stále 0-6. Nechudá. To vymyslí s míčem. Adamovi Kúdilovi. Přibral Blahinku. A Marek Kriala teď výborný do autu. A Jirka Pánik na číslo 9. Vystřídán na číslo 13 a s Dém Lužičkou. Dánský, ale do autu. Přihrál do autu, takže a teď bude Zdenec. Světně Jinžica, hra číslo 14. A nakonec Fiala. Ale hodil Velcovi pouze, Jinčica se ukopl. A Lejsal teď výborně. Nohou snad vysvědčil víc než na Trnicovou hlavu. Míko teď vyboloval a dal Polákovi. Polák ale tam proti přesíle Kyjovských. Došel Velce. Někdo se poslal Lužičku, ale ten míč neprošel teď. Adam Kúdil. Výbornou kličku udělal. Lejsal Pernicu, Pernica proti Lejsalovi 2 skvělý kanonýry, ale Lejsal si podadil s Pernicou. Dušan Friedrich. A teď odkopává Rudel Lejsal. Je poprvé neodkopává v tomto zápase Tomáš Mikl. Fiala. Hned se pokusí aspoň dostat se do šance. Dánský. Pěkně si to udělal. Dánský. Dlouhá patička tentokrát nevyšla. Ale Lejsal ty tam ztratil míč. Kuchař tam ještě bojovali. Kuchař Dánský. Filip Dánský. Lejsal takovou přízemní stelu, kterou Dušan Friedrich měl pod kontrolou. Adam Kúdil nahrál Blahinkovi, Dánský, Blahinka. A na něho Růžička dotírá, ale Blahinkova stela byla, přidávka byla nepřesná značně. Strádala všechnu přesnost. Výkop. Výstup odkopl. A Fiala nevybojoval míč s Dánským. Blahinka. Centr na Kuchaře. Kuchař dostal trestu hodně času k tomu, aby mohl míč napravit na bránu, ale ten míč letěl hodně vysoko. Nemůžeme říct, že se jednalo o nějaké ohrožení branky.
Aj sa teď bude odkopávať míč od branky. Tak Bzenec si asi na jaderci píše druhou prohru. Veľkou pravdepodobností. Keď zůstane dosud neporažen. Nechudá. David Kúril. Adam Kúril. Dvojčata si tady vymienili balón. Inčica, dobře to tam nakopl. Pouze na vlastníka výstupa. Je tam veľké střídání. Nevieme ani, kto tam ide. Víme, že tam nastupuje na hřiště Bochýnek, Průdek, Knotek. A kto jde dole? Tak určite jde dole Pernica. A už sme to nepostřelili. Je out. David Bochýnek, teď hraje stopera. Přitom je to víceméně breakový hráč, takže je zajímavá trenerská rošáda. Výstup, Blahínka, po něm jde Polák, ale Blahínka špatně nahrál, ale Fiala špatně nacentroval. Snažil se dát míč na právě na toho hráče Růžičku, ale vůbec se mu to nepodařilo. Velc. David Velc trefil tam pouze Lejsala, nebo koho Lejsal odkopává míč pryč. A výstup z první, to bylo velice dobré. Maliňák. Ale Maliňák byl obráno míč. Lejsal. Snad nahrál až mě chudobný. A to už je. A Polák teď výborně vybojoval míč, dobral Blahinku, kdy může předvést klíčku. Polák, Polajně. Blahinka ho tam zkusil faulovat. Ani vlastní výstup nezastavil, ale nakonec zastavil Dánský, který se vrátil ze zálohy. Posílí do branu. Knotek, ale Jinčica. No a bude to žlutá karta pro Blahinku, který nejspíš prohodil nějaké nevhodné slovo. No, teď přihrál Dánskému. Dánský jede opravdu hodně dobře. A video prezentoval své triky. Dostal už téměř 600 lajků na sociálních sítích. Knotek. Keď vysal Průdka. To zahrávače, standardek, ale moc. Takže míč je v autu, respektive za brankovou čarou. A odkopávat bude opět David Lejsal. Počkaj dlouhý míč. Výstup ho minul, ale David Kudilo nahradil. Nechudá riskoval před Polákem, ale David Bochýnek uniká s míčem rychle. David Bochýnek obešel, výborně to udělal, ale konec tam nebyl nikdo z Kyjovských, kdo by ten míč dal. A tak ho David Lejsal odkopl. Tak to je ten Filip Žánský, o kterém jsem mluvil. Tak je na tom technicky velmi dobře. Přidal Knotkovi, který trefil břevno, už třetí kyjovské břevno v tomto zápase. A Daniel Průdek dává na 7-0. Odvraženého míče. Takže nakonec 0-7, Kyjov ještě navýší ten rozdíl, kterým porazil Bzenec na podzim. Ukazuje veľkú formu tohoto týmu. Série přihrávek, pak brevno a pak gól. Velice pěkné akce. Fiala. Marek Fiala. Ale Polákovi nahrál tak blbě, že Polák nemohl zpracovat balón. A to už je Vlastík výstup, který má balón. Přidal Davidovi Kúrilovi.
No a všiml jsem si, že posadá mezi Adama Kudila, že Adam Kudil byl asi jedním z těch, který vystřídal Blahinka, který dostal žlutou kartu, se tam hádal o balón, ale nakonec bude házet aut, který hodil Ždánskému a Ždánský teď vyškolil Poláka, kapitána Zdence, David Wels a teď to tam tečoval Jurtík téměř do brány, takže Dušan Friedrich podržel Nezdenec a ty góly nemohl. Polák, Stopudnič, pěkně teď už si udělal Knotka, ale po druhé už se mu to nepodařilo. Výstup. Vlastně výstup, který nastupuje už dorostem. To značí, že má vysokou kvalitu. Ještě vybral do dorostu trenér Igor Dobrovský. A teď tam byl Kudil obrán o balón. Jurtíkem. A házet bude pravděpodobně Horáček. Ale Isao teď to vyřešil výkopem, který trefil Bochínka, který Bochínek se snažil zpracovat míč. A teď už má Kyjov Ždánský, výborně kličkuje, ani Miklovi se nepodařilo stavit, ale teď Kuchař to tam ztratil. A nakonec ještě Kuchař má míč. Daniel Průdek, dobrá rána. Těsně vedle brány. Tak David Wels půjde dole a na hřiště jde hvězda Sigmy Olomouc, Libor Pernica. No. Blahinka. Výstup. Ždánský teď. To je takové drcení. A Blahinka mi skončil v autu. No už se pomalu blíží konec zápasu. Takže. A zrovna byl zápas ukončen za stavu 0-7. Kyjov zvítězil. Tedy prokázal, že je v dobré formě a myslí to s postupem vážně. Takže já se prezidence loučím. I příštích 14. shledanou. A v malém pozápasovém interview jsme sem pozvali Dušana Friedricha, nejlepšího hráče domácího celku. Dušane, v celém zápase jste měl hodně dobrých zákroků a ve druhém poločase se vám podařilo vychytat dvakrát hvězdu Sigmy Olomouc, Libora Pernicu. Jak hodnotíte utkání? No, náš výkon byl po všech stránkách velice slabý. Myslíte tím i obranu, která hrála optimálně? Zase v druhém poločase jak se zlepšila až na stopera Tomáše Mikla, který bohužel neměl dneska svůj den. Ale ve Veselí ho měl. Ve Veselí tam zahrál celku dobrý zápas i v Tvrdonici. Myslíte si, že to bylo tím, že byli kyjovští hráči na něho příliš rychlí? No, byl to jeden z důvodů. A to výkon nejlepšího střelce Davida Lisa, to nebylo moc vidět. No, nebylo ho moc vidět, nedostával přihrávky a měl jenom asi jednu jedinou střelu za zápas a to z obrovské dálky. A jak hodnotíte výkon svého protivníka, Něchudy? No, moc práce neměl, co měl to udělal. Tak děkuju za rozhovor. Ano, nashledanou.